Co kdyby bylo možné navštívit mladší třetí hory? V tomto videu se o to pokusíme. Pojďme spolu poznat svět a události vzdálené miliony roků, které ale měly zásadní dopad na to, jak vypadá dnešní planeta Země. Dnes se budeme zabývat obdobím zvaným neogén, neboli mladšími třetí horami. Předcházel mu paleogén, který skončil před 23 miliony let. A neogén trval 20 milionů let, až do doby před přibližně 2,6 miliony let, kdy přišly na scénu čtvrtohory, neboli kvartér. Neogén je tedy druhou ze tří period éry jménem Kenozoikum. Neogén dělíme na dvě epochy, starší miocén a mladší pliocén. Co kdybyste se ocitli v této době? Jak byste se asi cítili? Kontinenty a klima. V miocénu panovalo velmi teplé a vcelku vlhké klima. Na mnoha místech byste našli tropické lesy a teplomilné rostliny. Tento úsek neogénu bývá dokonce označován za jedno z nejteplejších období celého Kenozoika. Pliocén ale byl bez znamení ochlazování a vysoušení krajiny, což mělo zásadní vliv na podobu rostlinstva a tudíž i fauny. Jedním z důvodů ochlazení mohlo být propojení Severní a Jižní Ameriky před asi 3 až 4 miliony let, kdy vznikla Panamská šíje. Kontinenty se sice spojily, ale zároveň tím došlo k přerušení spojení Pacifiku s Atlantikem v tomto místě. Zanikly tak některé teplé proudy, což mělo vliv na zaledňování na severní polokouli. Současně probíhala závěrečná fáze alpinského vrásnění. Nadále vznikaly Alpy, Himálaj, ale docházelo i k formování pohoří Cordillery a Andy. Dále se utvářela velká příkopová propadlina. Jací živočichové mohli tento svět považovat za svůj domov? Fauna. Ne nadarmo se třetí hory celkově nazývají věkem savců. Už v předchozím paleogénu využili volného prostoru po dinosaurech a zaplnili všechna možná prostředí. V neogénu se obzvlášť dařilo sudokopytníkům a lichokopytníkům. Proběhla diverzifikace koní, prosazení nosorožců, žiraf, jelenů, antilop či velbloudů. Významnými se staly i předchůdci slonů, chobotnatci jako Deinotherium, Gomphotherium nebo Platybelodon. Kromě nich se na scéně objevily i medvědi a psovité a kočkovité šelmy. Podobně rozmanitými se staly i ptáci. Například obří moa nebo Forus rakos jsou toho důkazem. Druhý jmenovaný žil v Jižní Americe, která se mohla pyšnit řadou jiných zajímavých tvorů. Mezi nimi gigantickými lenochody a pásovci, toxodonty nebo tvory jako Macrauchenia. Mezi vačnatci to byl třeba dravý Telacosmilus. Navzdory vzhledu se skutečně nejednalo o žádného šavlozubého tygra. Po dlouhou dobu byla Jižní Amerika izolována od ostatních kontinentů. Ale před přibližně 3,5 miliony let vznikla již zmiňovaná Panamská šíje. Ta umožnila migraci tvorů ze Severní do Jižní Ameriky a obráceně. Převažovali ale hlavně severoameričtí vetřelci, mezi nimi medvědi, psovité nebo kočkovité šelmy. Ukázkovým příkladem severoamerických šavlozubců je třeba Machairodus. Jemu podobní, spolu s ostatními šelmami, v druhé polovině pliocénu terorizovali původní jihoamerické druhy. Jihoameričtí savci tím nesmírně utrpěli. Nebyli totiž tak přizpůsobiví a konkurenci nově příchozích masožravců většinou neunesli. Navíc se přidala i změna klimatu, která změnila jejich přirozené prostředí. Tato velká americká výměna bioty každopádně probíhala i v opačném směru. V mořích se potuloval legendární žralok Megalodon a jeho konkurent Leviathan. Pomineme-li řadu bizarních tvorů, můžeme říct, že fauna se už značně podobala té dnešní. V vodě vládly ryby, obojživelníci a krokodýly. Skutečně důležitý je pro nás ale vývoj člověka, který obzvláště na přelomu miocénu a pliocénu nabral na obrátkách. V závěru miocénu se nejprve od lidské linie oddělila linie orangutanů a goril. Asi před 6 až 8 miliony let žil poslední společný předek nás a šimpanzů. Ve vývoji člověka se začaly dít zásadní změny. Především naši předci začali preferovat chůzi po dvou nohách a postupně se jim zvětšovala mozkovna. V pliocénu se už objevil známý africký Australopithecus. Žil od doby před více než 4 miliony let
a dožil se až do čtvrtohorního pleistocénu. Vyznačoval se chůzí po dvou nohách, která byla výhodná. Nejenže měl přehled o okolí, ale zároveň se mu uvolnily ruce pro zacházení s primitivními nástroji. Právě Australopithecus dal později vzniknout rodu homo, tedy člověku. Nejstarší zástupci člověka ale obývali zemi právě až po konci třetihor, tudíž se jimi dnes nebudeme zabývat. A na závěr se krátce podíváme na neogenské rostliny. Flora. Jak už jsem naznačil na začátku, původní teplé klima hrálo do karet tropickým lesům a teplomilným rostlinám, jako byly magnólie. Spolu s ochlazením ale později tyto rostliny ustoupily. Dříve nesmírně hojné jehličnany měly konkurenci ze strany odolnějších listnáčů. Šlo třeba o duby nebo olše. Mnohé zalesněné oblasti se proměnily v travnaté pastviny. Stepy představovaly ideální prostředí pro koně, antilopy a bizony. Zároveň se ale začalo dařit i některým šelmám. A tím se dostáváme k závěru povídání o neogénu, třetihorním věku savců. Co dalšího se událo v historii naší planety, si povíme v posledním díle této série, až se zaměříme na kvartér, čtvrtohory. Děkuji vám za pozornost. Budu moc rád za like, případně odběr. Těším se na vás u dalších videí.